Já půjdu prostě, já ti to říkám, já půjdu do toho zastupitelstva, tady to musí. A úplně to změním, úplně to tady zlepším to město. No a jaký uděláš program? Mám už důležitý program. První program je zbavit se smažek a feťáků. A to uděláš jak? To zakážu kovový lžičky v celém Ústí. Žádný lžičky, všude jenom plastový. Jo. Další věc, jo. Těch 300 000, co se investuje do nových laviček, to bych dal normálně, aby se na tom bezdomovci spali, tak to bych dal normálně jako za 300 000 bych jim koupil garzonku. Jo. Proč máme kupovat jim lavičku, když jim můžeme koupit garzonku? A co jsme to ještě říkali? No? Stromy tam necháme u té Barborky, samozřejmě, ale jak tam je vlastně ta odbočka na Krásný Březno k tomu Mariánskému mostu, tak tam prostě plot, elektrika a prostě 2 věže jako v Berlíně. Žádný smažky v Ústí nechceme a volte mě do zastupitelstva a co uděláš s dírou? S jakou dírou? No s ústeckou dírou. Ty nevíš, že máme. Já to jsem úplně zapomněla. Skoro jako všichni z Ústí. Ne, samozřejmě všechno to vyřeším, takže... Díru zasypeš. No, moment, já už vím, co chci říct. Udělám všechno pro to, aby to nevyhrálo současné vedení města, protože za celý 4 roky udělali hovno. A já vám říkám, jestli budete... Za 8. Fakt jsou tam takhle dlouho? Ty píčo, co tam děláš, kundo prašivá? Jo, a počkej ještě důležitá věc. Ty vaše Myslbeckovy sady, který chcete zrekonstruovat za 40 milionů, tak to jsou taky vyhozený prachy. Protože já neznám žádnýho ústečáka, který chodí do parku. A proč? No proč? Smažky. Všude klasika, vole, všude stříkačky, ty vole, proč chodit na nějakou, vole, terapii, vole, nějakýma těma jehličkama, ty vole, když si můžeš lehnout v parku v Ústí? Volte mě. Jo, volte, Martina Hranáček do zastupitelstva. Jo.